Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém vám ukazuji karty, které nám přišly na prodej, nebo mě osobně do sbírky a přidávám k tomu nějaké vlastní povídání. A na co se dnes zaměříme? Zaměříme se na českou tvorbu, mrkneme se na nějaké karty, zase výběr toho, co přidáme do nabídky. Nahromadilo se nám více českých karet, samozřejmě na webu převládá NHL, ale českých karet máme taky celkem dost. Podíváme se tedy na nějaké memorabilie z Final Series nebo Saves Help a pak tu mám takové překvapení, které nám přišlo teďka na přeprodej krásně zabaleno, takže se na to mrknem. Takže tady mám nějaké karty z Final Series, tady Matěj Machovský, Sparta vzdává hold, Team Pride, Sparty, vlastně tady takové logo je, kdyby v takovém nějakém žetonku, nebo nevím, jak to popsat přesně. Lukáš Pech a Jeremy Blaine a limit 3 z 5 pro fanoušky Sparty. A potom ze Saves Help Jakub Štěpánek, podpis s Třincem, 14 z 25 a vlastně hlavní jméno celého projektu Šimon Hrubec a jeho podpis do 25 za Avangard Omsk. A těch Saves Help tam bude více. Samozřejmě nějaké paralelní varianty. A tady máme memorabilie Jakub Neužil na Goldce. Druhá z 15. Není napsáno kousek výstroje. Vypadá na nějaký šef nebo něco z dresu, nevím. Tady to vypadá na beton Petra Mrázka, taky druhý z 15. A nebudu dávat ty magnety na sebe, ať se nepodřou, mám jenom tenhle poskládané na to video. A tady Šimon Hrubec, to vypadá taky na buď nějaký beton. A to je Šimon Hrubec 2 z 10. Pak tu máme Pavla Francouze, krásný kus memorabilie z Coloreda. Je to kus vyrážečky, tady je to napsané, to je samozřejmě pro sběratele lepší a ne takové znalce, to je výstroje. Tady máme další krásný kousek, Viktor Hýbl, a to je kousek rukavice, na to už jsem se díval. 8 z 10 a pak tady máme jednu parádičku a to je hokejka Jakuba Fleka, limit 1 z 1. Vidíte, že to má tu jmenovku z té hokejky Flíček číslo 9. Jakub Fleck a jeho jedničková hokejka. Myslím, že je super. Tak mám tady bokem. Nechci to zase skládat na sebe. Ani třeba já osobně nemám takhle uložené ty magnety, aby se nepodřeli, nebo jsou na to ty speciální obaly, které tomu zabrání. No a co dorazilo dneska? Na přeprodej dorazilo to i v originálním balení a to jsou vlastně jedny z prvních boxů tvorba pana Hrbka, někdy z doby, kdy jsem se vrátil ke sběratelství. Já nebyl jsem nikdy fan za těch českých karet, nebo nezaměřuju se na ně, takže omluvte, kdybych něco málo z toho neviděl. Každopádně myslím si, že to dělala firma Legendy CS, tak teda vystupovala a tady se mrkneme, jak to bylo zavolené, přišlo nám vlastně v tom karty. Jo, ale ten asi prožitek z toho rozbalování musel být fajn. Máte vlastně plechovku, v tom vevnitř checklist a v tom takhle balíčky ty papírové. A nečekejte asi obsah boxu, já jsem do toho nakoukl, myslím si, že tam nebude všechno, budou tam spíš ty řadové karty z toho setu. Jo, legendy. David Výborný, Bohumil Modrý, Jarda Holík, Jarda Pouzar, Bubla, Bubník, Jarda Holík. Jo, takže
Takže jsme to dostali vlastně i s tím originálním obalem, tak jsem si říkal, že se o to s vámi podělím. Mě samotného to zaujalo, protože jsem to nikdy neotvíral, ani neviděl nikoho otevírat. Ale máme tady vlastně většinu ty řadové karty z toho setu, které přidáme do nabídky. To stejné budou tady karty, které se objeví v nabídce na předprodej. Ještě uvidíme, jestli to bude formou aukce nebo nějaké ceny od majitele. Tak uvidíme. Opravdu je to úplně čerstvý. Dneska jsem to rozbalil. Tady potom Czech Hockey Legends Exclusive Box of Retro Patches. Vidíte takový. Tohle krabičku jsem nějakou scháněl, kdyby na balíčky. Imitace dřeva. Je krásně, hezky zase checklist. A zase balíčky. To trochu hus tady vyndat, ale nic hrozného. Spíš jsem nechtěl poškodit krásné krabičky. No celé to balení. Myslím, že je to fajn, že prostě rozbalování. Já osobně bych byl za to, kdyby takhle si jakoukoliv sběratelskou poštu si udělat z toho takový jako rituál. Už jsem trochu zdeformovaný z toho, že jak jsou věci na video, tak se hraje o čas. Já tohle jsou asi tohle jsou první karty úplně. Jagr, Holík, Reichel, Hamrlík, Látal. Tamhle takové papírové balíčky. Velice zajímavý, už to nebudu asi vytahovat všechno, ať se tím nezdržujeme. A poslední, hodně populární, série věnovaná Dominiku Haškovi, He Saves, He Wins. Je to takový sametový, semišový povrch. Tohle je úplně jak šperkovnice, ale jako působí to skvěle. Jo. Když to balení teda, tak byl vlastně takhle balíček, v tomhle byla asi lepší karta. Úplně přesně, jak to bylo. Myslím, máte zkušenosti s tímhle, jestli jste to někde otvíral, klidně se podělte u váš zážitek s tímhletím. No, tohle je moc hezké. No, tady ten je dokonce prázdný. Výplň. A tyhle karty už jsme si představovali, taky byly u nás v aukci. A budou další, jak můžete vidět. Jo. Série věnovaná Dominiku Haškovi. Myslím si, že je tady jeden inzertík. Myslím si, že je tady i jeden inzert. No takhle. Ice Cold of Glory. To je Ice Cut. Ice Cut of Glory. Nevím, jestli je to chyba, nevím to. Tak schválně. Zajímavý inzert. Silný. A myslím si, že zase řadové karty z toho setu Dominika. Pár jich tu máme i od dalšího sběratele, takže se zase objeví nabídce karty. Z tohoto videa přidáme až zítra, dneska už to nestihneme. Takže přidáme zítra, až jsem to video nechal na poslední chvíli. Klasika. A přidáme s tím spoustu dalších karet, nejenom vlastně Legendy CS nebo Legendary Cards Office, ale i moje kartičky tam jsou. A vlastně nějaký podpisy, tak ten Jager, myslím si, že tam je, že tam jsou zajímavé podpisy, nesli Turek, no tak. Nechci, je tam toho vícero, jo, i nějaký sportzů, karty dorazily a vlastně to schováváme, takže to dáme najednou zítra. A my si dáme teď soutěž. Tak jako v každém videu můžete i v tomhle soutěžit o box Clear Cut a 2020-2021, to box za 2500 korun, v něm jedna podepsaná karta v magnetickém holdru. A včera jsem vlastně zapomněl se vás zeptat, dodal jsem tu otázku pak na obrazovku a úplně stejně to udělám dneska. Takže tady je dnešní dotaz.
Jak jsem říkal, stačí odpovědět na tento dotaz a být naším odběratelem a získávat jeden hlas do závěrečného losování a na čím více videí v měsíci odpovíte, tím větší šanci máte získat tento box. Já se na vás budu těšit zítra, když si dáme asi ještě jeden showtel a už je mi lépe než poslední dva dny, tak doufám, že to vydrží tato zlepšující se tendence a o víkendu bych konečně natočil nějaká povídací videa nebo někde, kde byste mě zase mohli vidět, protože vám určitě chybí pohled na mě, jak povídám o kartách. Takže to je ode mě vše, mějte se krásně, nezapomeňte dát like, odběr a komentář. Ahoj.